Proto je dobré mít schopnost, názor, dobře, názor, pořádku, názor, chápu. Tuna, já myslím, že to není dobré, co děláš, děkuji. Prostě můj vesmír je můj vesmír. Nikdo mi do něj nebude chodit. Hit it. Víš, že tohle je jednosměrka? Tam ne, vole. Tam jedeš do jednosměrky. Ty vole, seš dobytek. Ježiši. Abyste se asi posrali. Ty vole, když už někdo zastaví, tak jděte. Ty pičo. Čo ty seš kretén, víš, ty vole, skvěný. Teď vám ukážu, vy čuráci. Kam ty se sereš, ty čuráku, vole? Surprise, motherfucker! Bye, have a great time.